Zdravím vás, jmenuji se Milan Michalko a jsem z České republiky, z Ostravy. A možná bych začal tím, že přestože jsem celý život žil nebo žiju v České republice, tak jsem napůl Slovák. Můj táta je z Podtatěr a moje národnost je slovenská, tak možná, že to může být třeba pro vás nějakým pozbuzením a jsem hrdý na to, že, jsem, že mám národnost slovenskou. Ale nechci o tom mluvit. Chci mluvit úplně o jiné věci. Chtěl bych mluvit o zápase o církev. To, co Pán Bůh vložil do našeho srdce s mojí manželkou, je verš ze skutku 16.5, kde je napsáno vlastně o první církvi něco úžasného. Je tam napsáno, že ta církev rostla vnitřně a počet bratří rostl každým dnem. A Pán Bůh to vložil do našeho srdce, řekl bych, dost nadpřirozeně a neočekávaně, ale je to něco, co jsme si řekli, my bychom chtěli být součástí toho, že uvidíme to, co je napsáno v tom verši tady a teď. V našem městě, v naší komunitě. A ten příběh se začal psát možná před 25 lety, kdy jsme poprvé založili nový sbor v Ostravě, novou církev, a postupem času přicházelo spoustu lidí, kteří přijali Pána Ježíše Krista, a my jsme založili nebo vyslali první církev. A znova jsme pokračovali dál ve službě druhou církev. A, a před nějakými šesti lety jsme začali novou youth ministry, práci s mládeží a pamatuju si na jednu bohoslužbu, kterou teda považuju asi za jednu z nejhorších v mém životě, kdy jsme řekli všechny mladé lidi, co máme v kontaktu a celou církev dáme dohromady v jednom, v jednom dnu, v jedné neděli a uděláme společnou bohoslužbu. A stalo se to, že mladí lidé měli chvály, bylo to strašné. Byla tam modrá obrazovka, protože nefungovaly prezentace. A pak jsem měl já kázání, vystoupil jsem dopředu a zjistil jsem, že jsem si zapomněl svoji přípravu doma. Takže jsem kázal to, co jsem měl v hlavě a přece jenom jsem si vzpomněl na něco, až jsem vygradoval svoje kázání a chtěl jsem říct to klíčové slovo. Zkazila se technika, ozval se strašný zvuk a lidi začali odcházet. Nejhorší bohoslužba mého života. Nicméně na té bohoslužbě bylo asi 150 lidí, kteří seděli na zemi, všude a skončilo to velmi špatně. A my jsme potom seděli s naším staršovstvem a říkali jsme, co můžeme dělat dál, takhle nemůžeme pokračovat. A řekli jsme, pojďme, pojďme začít dělat odpolední bohoslužbu. A víte, naše průměrná účast na bohoslužbě bylo kolem 60 lidí a... Když jsme řekli, pojďme zkusit jeden měsíc dopoledne i odpoledne, tak jsme najednou měli po měsíci dopoledne 60 a odpoledne 60. A my jsme seděli a říkali, říkali jsme, co můžeme dělat. Se nám zdvojnásobila církev. A taky jsem udělal jednu věc, kterou jsem dopředu moc nepromyslel, že když jsme měli tu poslední neděli odpoledne, to bylo jenom měsíční na zkoušku, jakože odpolední bohoslužby, tak já jsem řekl, vidím, že pro vás, kdo jste tady odpoledne, je to velmi zajímavé a že, že jste nadšení pro církev, která je třeba zprávy v neděli odpoledne. Ale jestli máme pokračovat, tak potřebujeme, potřebujeme lidi, kteří vezmou zodpovědnost za novou církev. A já jsem tehdy přesně nevěděl, co se stane. Ale po té bohoslužbě za mnou přišli tři mladí muži. Jeden měl 17 let, druhý 18 a třetí 21. A oni řekli: z nám řekl, abychom dělali mládež nebo nějakou aktivitu pro mladé, Uh, bych, bychom ti řekli, ne, už toho máme fakt dost. Ale že si nám řekl, že máme vést církev? Pojďme se o tom bavit dál. A ten proces, ten příběh pokračoval. A já jsem řekl, dobře, chcete-li dělat církev, budu stát s váma v tom. Vám pomůžu, ale vy budete kázat. Vy budete organizovat chvály, vy budete pastorovat ty lidi, kteří tam jsou. A oni řekli, hm, pojďme to zkusit. A začali jsme další bohoslužby. Dopoledne, odpoledne. Stále jsme měli 60 lidí dopoledne, 60 lidí odpoledne a viděli jsme úplně nové věci, zvlášť v té odpolední komunitě, která byla spíše mladí lidé. A ti mladí vedoucí byli nadšení a učili se kázat. Nahrávali jsme to, pak jsme každý pátek seděli u nás u krbu a sledovali jsme to na videu. Strašně jsme se smáli, protože ty věci, které dělali, byly svým způsobem hrozně směšné. Ale příště byli lepší a byly lepší a byli lepší. Jednou se stalo, že na jedné bohoslužbě ten kazatel dal výzvu a dopředu přišlo 17 lidí, kteří přijali Ježíše Krista. A my jsme říkali, co můžeme dělat dál? Co můžeme dělat dál? Není to náhodou část toho příběhu jako o první církvi, kde je napsáno, že církev rostla vnitřně i navenek a počet bratří rostla každým dnem? V té materské církvi za nějaký čas se znova v církvi objevila skupina lidí, kteří dělali larpové hry, neuvěřitelné, šílené věci, které jsou velmi zajímavé pro spoustu lidí v naší společnosti. A oni začali dělat mezi nimi. To, je to křesťanská skupina, začalo to vlastně mít vliv na celou Českou republiku. A oni začali jim sdílet evangelium. A přišel čas, kdy jsme řekli, nebyl by čas, abyste začali dělat bohoslužby a církev pro lidi, kteří mají zájem o larpové hry, a oni říkali, no to je strašně zajímavé, protože vidíme, že ti lidé jsou hladoví po duchovních věcech. Jsou to specifičtí lidé, kteří dělají specifické věci, ale stejně mají velký duchovní hlad. A víte, to je vlastně začátek toho, čemu dneska říkáme City Church CZ. Je to platforma, která pomáhá zakládat nové církve. Protože vidíme, že i v našem městě, i v České republice je společnost rozdělená. Nemáme jednu skupinu, máme různé skupiny subkultury, které mluví různým jazykem. A tak máme sen, že jednou uvidíme sedm církví s různým zaměřením na různé skupiny nebo subkultury ve městě. V současné době máme čtyři. Máme tu mateřskou církev, která se jmenuje Kurikám a ta se soustředuje na rodiny s dětmi. Máme klikostel, kteří jsou mladí a neklidní, jdou do města mezi mladé lidi, ale jejich bohoslužby jsou například v kině, pak máme třetí skupinu, která se jmenuje Mosty. Ta se soustředuje na umělce a hudebníky v našem městě. A oni mají bohoslužby v divadle. A pak máme ty larpové hráče, kteří jsou velmi těžce uchopitelní, většinou nebo popsatelní, ale ti mají velmi specifické bohoslužby a službu mezi touto skupinou lidí. A sníme o dalších, možná, abychom mohli zvěstovat evangelium mezi rusky mluvícími lidmi ve městě. A víte, to je vlastně příběh a zápas o ten verš, Skutky 16:5, aby církev rostla vnitřně i navenek, a počet bratří rostl každým dnem. Dovedete si představit ten den, kdy budeme moct říct, že tak jako první církev rostla každý den, že jednou budeme moct říct, tento rok jsme viděli 365 křtů. To bychom si přáli vidět pro oslavu Božího jména. A tak, kež by církev rostla vnitřně i navenek, a počet bratří rostl každý den.